Od divadelníka a ilustrátora by člověk nebo čtenář primárně nečekal, že přijde s knihou receptů. Byl to původní nápad, napíšu kuchařku, anebo se to vyvinulo až tak nějak jako v průběhu? No ten nápad přišel, až když přišlo takové pozvání, udělejme spolu knížku, ale ty recepty jsem si kreslil po cestách vlastně při tom našem divadelním hraní, při tom našem kočování pro sebe. Ne ty, co jsou v knížce, ty jsem si nakreslil pak už jako během toho posledního roku, kdy už jsem tu knížku chystal, ale řadu receptů, který jsem si chtěl uchovat pro sebe, jsem si kreslil už dávno, před pár lety po cestách. Zkoušel jste sám uvařit nebo připravit některý z těch receptů, které přinášíte čtenářům? No jo, zkoušel. Jednak jsem si několikrát zkusil tu tiramisu od Roberta, protože abyste nějak srovnal s tím maminčiným, které vlastně taky najdeme. To taky, ale abych se taky srovnal s bráchovýma holkama, protože brácha má tři dcery a všechny tři ten Roberto vyučil tu tiramisu a umějí perfektně, tak jsem si říkal, že to zkusím a ještě zdaleka nedosahuju takových kvalit. A pak jsem zkoušel chobotnici, ale to chce taky cvik. To je možná pro středoevropana ještě taková jako vyšší meta, když my s tímhle materiálem vlastně k vaření moc nepřicházíme do styku přirozeně. No jo, tak teď se tady bavíme tak trošku jako s kuchařem, ale mě na tom nejvíc vlastně zajímaly ty situace, ty okamžiky a ty recepty jsou takovej kvalitní produkt těch zážitků, který jsem kolem té knížky měl. Ten lidský rozměr je z toho asi nejvíc cítit, nebo pro čtenáře, který se tou knížkou prolistuje, pročte, tak si myslím, že to je to, co nejvíc zůstává. No, jako říkají mi to lidi, kteří to odevřeli nebo i přečetli. Na konci knížky padne krásná věta, že ze všech těch návštěv nejvíc čišila úcta k opravdu dobrému, kvalitnímu jídlu. Ta úcta i k tomu rituálu a vůbec k tomu přístupu k jídlu. Což v dnešní době, kdy spousta lidí za pochodu v práci ani si nevnímají, že jedí, ten rituál se z toho vytratil a vlastně jim úplně jedno, co do sebe házejí, je moc krásné poselství. No, my jsme už dávno zažívali párkrát to, že nás rodiče kamarádů, našich vrstevníků, ale tenkrát to byli rodiče, kterým bylo třeba 70, 75, 80, že nás pozvali ve Francii nebo v Itálii na oběd nebo na večeři, když jsme někde hráli a měli jsme třeba den volna. A to jsem tady v Čechách mezi těma našima kamarádama nebo tak často nezažil, že se tomu obědu nebo té večeři prakticky věnoval celý den. Že to nemělo žádný spěch a já myslím, že asi jako tomu jídlu jako takovému je potřeba dávat asi víc času, ale ten okamžik toho setkání nebo toho zážitku z toho dne i s tím kafíčkem, i s tou procházkou potom a s tím, co se děje v kuchyni před tím, než se sedne ke stolu, tak bylo by to hezký to vrátit zase zpátky do života. Ale já zrovna nejsem třeba ten případ, který by to takhle jako uměl. Je otázka, jestli podobně jako já, tak spousta čtenářů se nad tím nepozastaví právě při čtení vaší knížky, že by bylo krásné ten rituál aspoň trošičku vrátit do našich životů. No jako člověk nedělá knížku s nějakým takovým, jako, že by do toho rovnou chtěl vložit takový nějaký jasný poselství, vemte si z toho tohle a jestli to tam někdo cítí. Pro mě to byly zážitky, každá ta kapitola je takovým svým jako vlastním příběhem a každý ten recept je s tím nějak jako spjaté a má nějaký smysl, tak jestli se třeba ty lidi nebo ty příběhy lidem líbějí, tak jsou opravdový a to, že se kolem toho jídla dá zažít něco hezkého, to tam prostě je zakódovaný v tom. Já vám moc děkuji za tento kratičký rozhovor k vaší knížce a přeju jí hodně spokojených a inspirovaných čtenářů a hlavně dobře nasycených. A kuchařů. Děkuji. Pokud se vám video líbilo, klikněte na logo a dejte odebírat a další videa od nás naleznete tady. Jo, a tady.